jednou všechno prostě končí a někde něco začíná. Já se touhle písní loučím a naši bránu zavírám. Na gymnáziu jsme již 8. rokem. Za tu dobu jsme se mnohé dozvěděli a také naučili. Proto bychom vás, mladší, chtěli také něco zajímavého naučit. Ku příkladu, někdy máme hlad. A onehdá v terci Filip dostal geniální nápad. Podívejte se. Pánové, ta vypadá plná. Jo, ta vyšla. Ta bude. Pane školníku, prosím vás, mohli bychom poprosit? Ano. Dajte? Jo. Prosím. Bezvadný, díky moc. Děkujem. Pánové. Jo. Tak tahle to u nás hodí. Jo. Velice pěknou akci uspořádali učitelé gymnázia v místní školní jídelně, kde zahájili výstavu svých uměleckých prací. Jde o díla, která nepostrádají zdravou invenci, horoucí zápal a hlavně chuť tvořit, která je v dnešní době tak žádoucí a přitom se jí nedostává. Zde vidíme hlavního iniciátora celé akce. Právě kontroluje návštěvnost, jeho vyjádření na kameru se nám však získat nepodařilo. A tak si alespoň sami prohlédněte zlomek výstavy. Krása, že? A co na výstavu říkají zaměstnanci jídelny a samotní žáci? Na mě ne! Na mě ne! Jako nic nevím! Počkej mě, netoč! Pánová učitelka to dělá v obrazi na to! Prosím? Pánová učitelka! Dělali tady páni učitele, jak se ti líbí? Dobře! Líbí se ti opravdu? A chtěl bys někdy takový obrázky taky udělat? Ne. Co byste vytáhli? Já nejsem žádný král. Co tady děláte, jak ty? Tato výstava se nám jako maturantům velice líbí. Myslíme si, že je přínosná zejména pro mladší kolegy, kteří vidí, jak kladný mají naši učitelé přístup k práci. A i pro nás je velice příjemné každý den obědvat pod takto krásnými výrobky, kteří vyrobili naši drazí učitelé. Výrobky se nám opravdu líbí až takhle moc. Ježíš, brána mě zabije. Nebo prosím tě, co to tam jako mělo být? Já nevím, tak prosím tě, tam říkáš, jak je to krásný a jak se to učitelům povedlo a ty prostě se rozmáchneš a rozbiješ Vánovi sluníčko, já nevím, jakoby dokážeš si představit, co to asi pro něj znamená, on se s tím dělal, já nevím asi jak dlouho, chodí ho tam prostě ukazovat každému, koho jako potká a já nevím, ty mu to teď rozbiješ, já fakt nevím. Pane profesore, moc se vám omlouvám za sebe i za nás maturanty z 8A, za tu nesmírnou škodu, kterou jsem způsobila svojí neobratností a neopatrností. A budeme se pokoušet ji nahradit. Samozřejmě se pokusíme udělat sluníčko jiné. Jistě nebude tak hezké, jako bylo to vaše, ale pokusíme se ho udělat co nejlépe. Dobrý den, hlásíme se vám z utkání mezi chlapci a děvčaty z 8A. Ano, dobrý den. Nejsme si zcela jisti, co se tady přesně děje. Nevím.
Běží se tady to. No, běží se tady. No, to nevadí, nevíme, o jakou hru zde jde, ale aspoň vám popíšeme, jak to tady vypadá. Ano, takže v dálce vidíme nějaké domy, kousek už je tráva, stromy, dokonce tam... Plot, branka, je tady nějaká... Branka, no, co by to mohlo znamenat? Nevím. Tak je tady písek. Ano, a již dostáváme materiály, ano, zjistili jsme, že jde o fotbal. Ale je to fotbal! Ano, teď se běží s míčem na bránu. Ano, totiž tady děvčata mají, jsou jaksi privilegovaná a tudíž tady mohou dát góly, když se jim zachce a chlapec jim tady nachystá míč. Ano, ustoupí. A je tam gól! To je krása! To byla naprosto úžasná ukázka kolektivní hry. Dokonce si stoupají do brány a jen tak odráží míče, protože jsou již unavené. Ano, zde vidíme v akci třídního invalidu, který je potřebný pro snížení kvality chlapeckého mužstva. No a již některý chlapci pomáhají děvčatům v bráně, protože ani tak nejsou úžasná. Hladní diváci, ale nemyslete si, že invalida je postradatelný. Naopak, v týmu je to téměř nejdůležitější hráč. Občas hráčům je nohy, nosí dresy a další věci, to skutečně nemůžeme zanedbávat. No a nejdůležitější funkce je, že se skutečně zapojuje do hry. Ano, například teď si všichni stoupili do brány a on se tak snaží, krásně se snaží a to se dá ocenit. Kope do brány, ano, ale míč již mizí kdesi v nenávratnou a všichni jsou veselí. Pánové, prosím vás, jaký byl dneska zápas, jak jste spokojeni? Pánové, zápas, jaký byl zápas? Tak já bych řekl, že byly tam perný chvilky, to jo. Ano, před tu bránu, tam byly perní chvilky, ale já myslím, že hoši se s tím porvali fakt dobře. Fakt dobře, já bych jim vůbec nic nevytýkal. Dobře, díky, hodně štěstí. A jak vy? No já si myslím, že prostě přes ty beky jsme to tam nakopávali jako dopředu a prostě Mára to tam prostě narval a jasně, myslím jasně. Si, že hlavně jsme do toho dali to srdíčko a jo, to bylo jak vidět, se říká, ten prostě míče kulatej a ten fotbalový bůh dneska nás držel, takže myslím si, že je paráda, jo, štěstíčko a... Jo, jako fakt výborný výkony a trenér říkal, že jo a dík. Díky, hodně štěstí. Tak Michale, mohl bys nám tady na kameru povědět, jak se ti to vlastně stalo? Byl to pátek jako každý obvyklý. Jsem se těšil domů, tak jsem šel do šatny, když se přezul a když jsem tam šel, tak z pozadu to na mě skočilo. A co? Já nevím, nějaké... Něco v hnědém rubáši, nějaký přízrak. My ho nazýváme Káčko, nevím, jestli je to on nebo ona. Něco nevím. Napadlo mě to, čo mě to strašně být. To je strašné. Já mu schytila to moje noha, ale nevím, co by se mi z toho napadlo po druhé. Já mám ráda všechny barvy. Světle modrou, modrozelenou, pomínkově modrou, nebesky modrou, zářivě modrou, světle zelenou, khaki zelenou, olivově zelenou, zelenkavou, světle fialovou, lila, lososovou, okrovou, sluníčkově žlutou, ale stříbrná, ta je stejně nejlepší. My se nejenom pilně učíme, těch 8 let my děláme spoustu různých věcí. Thank you.
bych měl rád. Jak se nám ale podařilo zjistit, tajemný přízrak Káčko je hlavou tajné organizace, která začíná působit i na naší škole. Ano, díky žoldákům najatým z jiné nejmenované třídy se mu podařilo proniknout až do místního občerstvovacího zařízení, kde se nyní pod rouškou nevinných nápisů skrývá zlo. Ano, jsou to žvíkačky. Je varující, že tyto látky se objevují právě tam, kde by před nimi měly být děti chráněny. Kde jinde se má mladý člověk cítit více v bezpečí než ve škole? Provozovatelé bufetu se nám k tomu vyjádřit nechtěli, ale podařilo se nám mluvit se člověkem, kterému žvíkačky doslova zničily život. No, začalo to vlastně ve 13. Jako nebyla jsem sama samozřejmě, nezačínala jsem první. A vlastně nabídli mi to kamarádi starší ze školy. Prvně teda to bylo takový lehčí, že jsem takový ty plátkový. Potom nějaký airwavesky tam byly, Winterfresh. No, jenže potom už jsem to nějak nezvládala, prostě jsem musela přidávat dávky, bylo to fakt horší, čím dál horší. A tak jsem teda přešla na modré orbitky a potom to nejhorší, co bylo fakt ty zelený, no, ale to už je fakt jenom občas, to se jen tak jako... No a jako už zvládám, už jsem na tom líp, ale furt to nějak jako občas, ale to, je to mnohem lepší, no, už. Jako, ale zase nenabízím to mladším, to je samozřejmě, to je jejich volba, že oni začali třeba tak někteří dřív než já, ale nějak se s tím každý musí vypořádat, no, je to každýho věc, ale říkám, kdyby mě k tomu nenutili, tak třeba by všechno dopadlo jinak, no. Je to tady. Už
Vždy jsem tak nějak cítil, že tohle jméno není moje. Jakoby patřilo někomu jinému, někomu mimo mě, mimo tento svět. Kdo mi ho vlastně dal? Moje rodiče. A měli na to právo? Zeptali se mě snad? Ani náhodou. Prostě mi ho dali. Ale ani oni nezabránili tomu, abych se dozvěděl pravdu. Nedávno jsem se tedy konečně očistil. Voda sice byla studená, ale aspoň jsem si vzal pořádnou žínku ve tvaru kachničky. Po 10 minutách teplou vodu zapnuli, ale já jsem si v tu chvíli řekl, vždyť to vydržíš. A vydržel jsem. A to byl moment, kdy jsem se dostal k samé podstatě a pochopil jsem. Jsem Sherlock a jsem tu pro vás. Tak zavolej 000 111 999 a kouzelné číslo 7. Sherlock čeká na tvůj případ. A teď vám ukážeme něco, co se tady děje každou středu a každý pátek. Pojďte se podívat. Ahoj, ahoj, ahoj. Tak jsme zase tady spolu, jako každou středu, jako každý pátek. Je tady váš Arnoš se svou. Ano, ano, ano. A už je to tady, už to jede, už se to roztáčí. Je to fajn? Je to fajn, je to fajn. Jedu dál stále s tebou, víme kam cesty vedou. Je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Prýma den se nám dělá nálada, prostě skvělá. Je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Pozím se bohu, i ty tuto víš. Máme se dneska fajn, je nám hej. Přijel k nám pan Dears Jockey. Pouští nám hity, co se tolik líbí. Přijel boží jezdec, do kroku nám svítí. Je to fajn. Co to děláš s mým autem? Pan, ženu a děti. Nedělej to. Ne, nezabíjej mě. Alexi, Káčko je ve škole. Měl bys přijít. Dobrý, tak já jedu. Ahoj, tak jak to vypadá? Zabarikádovala se tam. No jak to tam teďka řeší? Pane Hrubeši? Vždyť to není Hrubeš, to je Káčko. Pane Hrubeši? Sakra, tak to slovení radši přeskočíme, ano? Pane Hrubeši, já teď za váma půjdu. Ježišmarja, to nedělejte, pane majore, ona vás dostane. Mám sežrala Michala. Jarine. Jarine, počkej. Není to pitomost, ten grázl za to nestojí. Jestli se střelí, tak z toho budou všichni ostatní venku. Úplně všichni, Pepku. Pane majore, chce s vámi mluvit ministr. Řekněte, že mu zavolám, až to tady skončí. Na ní se přece musí jinak. Zkusím Mára přesvědčit. Máš strach? Když já jsem ještě nikdy v žádný takový akci nebyl. Neboj, já jsem taky podělaný. Že to zvládneme? Musíme. Co se stalo? Káčku má u ministra jasnou podporu. Máme vyklidit pole. A navíc major s ostatníma už to balí. Takže my tady zůstaneme sami? Tak taky teď se podívejte. Přece to nenecháme být. Nenecháme. Já vám něco ukážu. Ale vždyť tady nic není. Tak nic, no. Jak to bylo s pravdivostí tohoto příběhu, zjistíme na konci pořadu. Někde tady musí. Sakra, kde je?
Že jsem slyšel. Tamhle je, za ním! Myslíte, že byl tento příběh inspirován skutečností? Ano, byl. Podobná věc se odehrála v oblasti Chicaga. Mohli jste věřit svému úsudku? Byly věci opravdu tím, čím se zdály? Nebo vaše smysly omámily okolnosti, které se vzpíraly smyslovému poznání, logice a byly vlastně neuvěřitelné? Příště nashledanou.